Ohledně React Router musíme vyřešit ještě jednu velice důležitou věc, a to je následující situace. Představte si, že máte stránku. U nás to budou reprezentovat tyto filmy, to znamená stránka lomeno movies. A tady budete mít výčet filmů. A budete tam mít třeba, řekněme, 100 filmů. No a teď byste chtěli, aby u každého filmu byl odkaz, na který můžete kliknout, bylo by tam něco jako zjistit více nebo více informací zde. Vy byste na to klikli a otevře se samostatná stránka, kde ten film bude popsaný. To znamená, že každý film má svoji samostatnou stránku. No a teď si představíte, jak filmů máte 100, tak je otázka, jestli vy byste potom tadyhle v App.js takhle postupně tvořili třeba Movie 1 stránku, Movie 2, Movie 3, Movie 4, Movie 5 a tak dále. Jestli tohle asi nebude úplně ta nejlepší cesta. Je to to samé, jako když na e-shopu máte 1000 produktů, tak taky nebudete pro každý produkt tvořit samostatnou stránku. Takže pojďme se podívat, jak to funguje a jak něco takového vytvořit. My si to právě ukážeme na filmech. Rozdělíme si to do několika videí, aby to bylo jasný a pochopitelný. Takže pojďme na to. První věcí, kterou uděláme, je, že půjdeme do Components a já si tadyhle založím New File a bude se to jmenovat onemovie.js. Já si to zavřu všechno, ať je to jasný. Takže máme onemovie.js. Mohli bychom si vytvořit i onemovie.css, ale na styli se teď vykašleme a zkusíme si tady vytvořit komponentu, takže se rafce napíšeme a máme vytvořenou komponentu. Super. No a teď nám půjde o to, že tady zatím v tuhletu chvíli si dáme takhle jenom section a bude to říkat, že takhle tady bude H2 s názvem jeden film. Zatím nic jiného. No a tohleto OneMovie my si naimportujeme do App.js. Takže máme komponentu, půjdeme tady do App.js. No, takže App.js. Tak. No a pojďme si to tady naimportovat. Takže import One movie from a teďko my jsme v App.js, takže na této úrovni vlez do components a tam najdi One movie. Super, a můžeme to použít. No a teďko tady si přidáme další cestu, další stránku, takže opět route, path, napíšu element a hned to vyplníme. No, takže tohleto je vlastně naše další stránka. A teď pojďme začít odzadu od toho elementu, dáme si tam právě tu naši vytvořenou komponentu, to znamená to OneMovie, tady koukám, jsem se překlik, OneMovie, takže tady napíšu OneMovie tímhle tím způsobem. A jakmile teda někdo přijde tady na tu stránku, kde za chvíli zadáme path, tak se objeví tady ta komponenta OneMovie, kterou tady máme naimportovanou, to znamená, že se tam objeví H2 s nápisem, respektive section, ve kterém je uvnitř H2 s nápisem jeden film. Dobrá, to bychom měli. A teď pojďme tady na to path. Vy tady do toho path takhle zadáme třeba, teď plácnu, jo, na chvíli. My si to tady ukážeme, jak to bude fungovat, takže dám si all movies. Kdyby jsme tady zadali all, jo, já jsem tam s pomlčkou, all movies, tak vidíte, že se nám opět zase do toho našeho sdíleného layoutu, kde máte tedy ten vnitřek, což je ten outlet, dá zase navigace, obsah, to znamená ten outlet a patička. Ano? To je vlastně to samé, co máme tady. Zatím žádná změna a nic nového. No a teďkon, co kdybyste za to chtěli přidat nějaký parametr do URL adresy. Možná jste všimli, že řada stránek má v URL adrese nějaký parametr. Takže to znamená, že například když půjdete na Netflix, tak si všimněte URL adresa netflix.com/browse. A teď, když třeba kliknu na nějaký film, tak to jsem nechtěl zrovna, jsem chtěl jenom tohle. Tak, teď, když tadyhle kliknu třeba na nějaký film, tak si přijměte, že se přidal parametr, to znamená nějaký identifikátor, že tento film má někde IDčko nebo prostě nějaké číslo 80158764. Ano? Takže když
Tady si vezmu nějaký jiný film, tak vidím, že má zase jiný identifikátor. A tohle jsou parametry. Ty parametry můžou být různorodé, to znamená, můžete třeba, kdybyste klikali někde na nějakou reklamu, tak můžete najít třeba parametr, většinou se píšou takhle za ten otazník a máte tady třeba campaign, jako nějaká kampaň, jo, a teď máte, jo, třeba boty. Jo, tam ty parametry můžou být různorodé, může jich tam dokonce být víc za sebou. Takže jenom abyste viděli, co to jsou ty parametry. No a teďkon, my bychom tady do toho All Movies chtěli nějaký parametry dostat. Jak to uděláme? Uděláme to velice jednoduše. Jenom tady napíšete teďkon dvojtečku, takže lomeno dvojtečka a dáme si tady Movie ID. Zase zábilka je Ičko, takže Movie ID. Teďkon si čijete, co se stalo. Teď se stalo, že on vlastně tohleto All Movies nemůže najít, protože on očekává, protože vlastně stránka All Movies neexistuje. Ono existuje All Movies lomeno a ještě něco zatím. Takže když tady zadám třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6 a dám Enter, tak vidíte, že jsem se dostal na stránku, kde je vypsaná tato komponenta One Movie. Ale tady pointa je, že tady můžete zadat vlastně cokoliv. Jo, i není to nějak limitovaný, nikde jsme to neomezovali. Taky když tady zadáte něco textového, tak to bude fungovat. To, že já jsem si to pojmenoval Movie ID, nic nemění na tom, že to nemusí být číslo. Sice Movie ID by asi mělo být číslo, to nám asi jako tak nějak sedí k tomu, ale to jsme nikdy nespecifikovali. Tady máte prostě nějaký název, takže pokud si tady dáte název třeba Start, jo, a tady dáte, já nevím, bla bla bla, tak to pořád bude fungovat, OK? Já jsem si to jenom pojmenoval Movie ID. Takže teď tam můžete napsat naprosto cokoliv. Dobrá. Takže tohle je to, co my jsme vlastně potřebovali vyřešit. Když bychom chtěli do adresy přidat víc parametrů, jak to uděláme? No prostě tady dáte další lomítko, dvojtečka, napíšete další parametr. Takže tohleto, dejme tomu další parametr, třeba kategorii. Jo, to by mohlo být u filmu. Takže máte nějaký movie ID, bude třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ještě lomeno a kategorii, tak bude třeba sci-fi, jestli se to vůbec takhle píše. Tak, dáte Enter a vidíte, že nám to funguje. Jo? Když zase zadám jenom tohle, tak on řekne, počkej, ale já takovou stránku neznám. Já znám jenom stránku All Movies, zatím nějaký parametr a zatím ještě jeden parametr, ale neznám All Movies jenom s jedním parametrem. Jo? Takže vždycky bude něco ještě chtít. OK? Takže on chce dva parametry. Dobrý, já to tady vrátím zase zpátky na ten jeden parametr. Je zbytečné to komplikovat. A vidíte, že nám to skutečně funguje. Můžete tam napsat naprosto cokoliv. No a teď, když máme parametry, tak v následujícím videu bychom se potřebovali naučit to, jak ty parametry získat, aby jsme věděli, co v těch parametrech přesně je. No a na to se tedy podíváme v následujícím videu.